Po půlroční rekonstrukci bylo znovu otevřeno bistro v budově magistrátu hlavního města Prahy. Jeho specifikem je, že je volně přístupné veřejnosti a jeho personál tvoří lidé s fyzickým handicapem. Magistrát, obecně stát, obecně města by měly jít příkladem. Pokud chceme, aby v soukromém sektoru byly zaměstnáváni lidé se zdravotním postižením, tak musíme viditelně jít příkladem i my. A tak vznikl koncept, který už tady na začátku byl před rokem a půl, a teď se to jenom rozšíří do nových prostor, že vlastně provozování toho bufetu bude řešeno formou sociálního podniku, to jest, že se na tom budou podílet i lidé se zdravotním postižením. Provozovatelem magistrátního bistra je společnost Gridmat, která vyhrála výběrové řízení a nahradila tak původního nájemce. Bistro je koncipováno na zdravou, chutnou a příležitostnou svačinu, snídani, oběd a i odpolední svačinu. Provoz je zajištěn od 8 hodin od rána do 17 hodin do večera. Integrujeme mezi naše zaměstnance zaměstnance se zdravotním handicapem. Spolupracujeme nebo oslovili jsme různé OPSky, které nám vytipovávají, protože do gastronomie nemůžu vzít kohokoliv a nespolupracujeme s mentálně postiženými občany, ale se zdravotně postiženými občany. To znamená různé zdravotní deficie. Během rekonstrukce došlo k obnově a modernizaci stávajícího prostoru bistra a nově může být obslouženo až 30 zákazníků. Zároveň došlo k rozšíření o nové skladové prostory a zázemí pro zaměstnance v suterénu. Obě patra jsou pak propojena novým osobním výtahem. Celkové náklady magistrátu na rekonstrukci přitom nepřesáhly 7,5 milionu korun. Milan Řepka, Televize Praha.